První slunečnou březnovou sobotu přivítali Valtice příznivce místních vynikajících vín. Tradiční, již 18. ročník Valtického koštu vín pořádal Valtický vinařský spolek Vinaři 2000. Bezmála 500 vzorků vín mohli návštěvníci zdegustovat na první letošní vinařské akci ve Valticích. Předsedu spolku, pana Martina Štěpánka, jsme vyspovídali, jak spolek vznikl. Spolek vlastně začal na popud vinařské školy ještě bývalé ředitelky Elišky Těšinské, která vlastně samozřejmě škola nemohla organizovat košty, tak se přehrála na vinaře, s tím, že se vytvořilo zájmové sdružení, a které právě vzniklo na mileniu rok 99, kde jsme zkoušeli vlastně nultý ročník, jestli se vůbec tento košt vůbec chytne. Chytl se vlastně, že letos pokračujeme už vlastně 18. ročníkem, kde připustím, že obměna zakladajících vinařů už trošku poklesla, ale přibyli noví, kteří furt mají zájem, řekl, v této oblasti pracovat. Pravidelným každoročním návštěvníkem je i pan starosta města Valtice, Pavel Trojan. Zeptali jsme se jej, jak město podporuje místní vinaře. Valtice jsou hlavní město vína, takže podpora vinařů je samozřejmostí na městě. Určitě na prvním místě bych zmínil Valtické vinobraní, ano, kde se prezentují vinaři z celého města, takže tam mají zadarmo plochu a město jim zapůjčuje stánky, ale jsou to i další akce, kde je morální podpora, podpora technických služeb, i nějaká menší finanční podpora. Snažíme se prostě, aby vinaři se měli možnost prezentovat a představit se především návštěvníkům, hostům, turistům. To, že turisté jezdí za Valtickým vínem opravdu z velké dálky a nejen z České republiky, jsme viděli na vlastní oči a slyšeli na vlastní uši. Where are you from? I am from Wales, Abergavenny in Wales. And what is your favorite wine sample here? Well, I like Rubica Belle, which is very, very tasty, and I could drink a lot. A number of Rulandské Bílé? It is number 4. It's Pinot Blanc. It is Pinot Blanc. Yes. Where are you from? I'm from Wales in the UK. And where are you from? I'm from England. And what is your favorite wine sample here? At the moment my favorite is Palava, and it's a sample number 4. I don't know the name. Palava number 4. Yes. And what is your favorite wine sample? Chorvat. Který vzoreček vám nejvíc chutnal? Chutnali jste i šampiony nebo máte nějaký svůj oblíbený vzorek? Bohužel šampiony byly hrozně rychle vypitý. Takže jsme chutnali většinou druhý a třetí místa a mě asi nejvíc chutnalo červené víno, modrý Portugal a přímo z Valtic. Vítáme ve Valticích tři sestry. Mohu se zeptat, odkud jste? Třebíč, Vysočina z Třebíče. Jaké víno vám nejvíc chutná? To je docela těžká otázka. Je tady hodně dobrých vín. My jsme se hodně oblíbili Tramín, to je takové hodně dobré víno. Pak Riesling Rýnský, to je taky hodně fajn. A je pravda, že ještě jsme teda neskoušeli ty červená, takže na to se ještě chystáme. Takže tam možná ještě něco taky bude. Součástí programu bylo také předávání ocenění a pohárů. Šampionem červených vín Rulandské modré 2015 pozdní sběr od Miroslava Machálka z Valtic. Knížete bílých vín získalo Rulandské bílé 2016 pozdní sběr od Jiřího Slunského z Valtic. Knížete červených vín Dornfelder 2016 pozdní sběr od Bohumila Filipa z Valtic. Dvě ocenění si odneslo i vinařství Jaroslav a Jaroslav Šlichta z Hlohovce za nejvýše bodované víno Dornfelder 2016 výběr z Hroznů a za nejlepší kolekci vín. Absolutním vítězem v růžových vínech se stala Frankovka Rosé 2016 jakostní od Martina Štěpánka z Valtic. Šampionem bílých vín se stalo Chardonnay 2015 výběr z Hroznů z vinařství Zde Němčičky. Vyhrál jste šampiona bílých vín, můžete nám říct, o jaké víno se jedná a můžete nám vaše víno popsat? No tak je to víno z ročníku 2015, Chardonnay. Je to takové, bych řekl, jedno z těch nejlepších v našem sortimentu a je to víno, které vlastně nám od toho ročníku 2015 dělá do dneška vlastně takovouhle dobrou reklamu, protože to není jako jeho první vítězství a já doufám, že ani poslední. A je to víno, které se asi 4 měsíce míchalo na jemných kalech,
takže je velice krémové, banánové, atraktivní, ale samozřejmě to, je to víno, které má ještě budoucnost, takže si ho dovedu představit pít třeba za 5 let. Vyhrál jste ocenění nejlepší růžové víno, můžete nám víno popsat, o jaké se jedná? Růžové víno je mladá Frankovka rok 2016, pochází z katastru Zváltic, vlastně s vinohradem a zářištěm. Je to svěží, ovocné víno, které řekl, vyniká opravdu aromatikou, která se blíží řekl, až do jahod, do malin. Myslím si, že toto víno je opravdu velice vhodné řekl, na to letní pití, na to osvěžení. Alkohol je tam 12,5, takže řekl, je to opravdu takovéto vínko, které řekl, snese hodně řekl, kritéria a připustím, že i ta barva řekl, je lehce do maliny, takže snad bude chutnat našim zákazníkům. Vaše vína byla velmi úspěšná, můžete nám říct, jaké ceny jste obdržel a něco nám říct o vínech, které vyhráli? No určitě, tak velice dobře nám zabodoval Dolfender, výběr z roku 2016. Je to krásné víno, plné, husté, krásné ve vůni, jde to až do ostružín. Myslím si, že to dostalo ocenění jako po zásluze. No a pak jsme měli ocenění, kterého si vážíme, teda bych řekl úplně nejvíc, nejlepší kolekci mezi firmama, což teda je hodně prestižní. A je to tady ve Válticích, tak člověk z toho má potom radost a je to takové ocenění té naší práce, kterou děláme jako ve vinicích. Jsou to všechno vína z naší vinohradů. Máme v podstatě 37 hektarů vinohradů, děláme to se synem. No a je to prostě náš koníček, naše radost. My, konzumenti vína, již hodnotíme pouze mok ve skleničce. Ale co všechno obnáší celoroční vinařská dřina? Na to jsme se zeptali dalšího vinaře z Váltic, Jiřího Slunského. Kolik stojí úsilí vypěstovat a vyrobit vůbec víno? Úsilí to stojí hrozně moc, je to celoroční práce. Od ranních prací, stříhání, kopání, stříkání, obdělávka, sbírání a teprve my dostaneme do sklepa nějaký materiál a nedejme bože, jak zapůsobí počasí. Když jsou kvalitní hrozny, jsou z 90% kvalitní vína a když ty vína jsou nějak napadené, tak už jenom potom o těch vinařích, jak se s tím poperou. Takže je to celoroční práce. Na začátku ve vinohradě, na konci v tom sklepě a v tom finále. Ale to všichni vědí, tak prostě se víno dělá. No. Ale ten výsledek je potom nádherný. Výsledek je nádherný, je to krásné, proto nás to baví, proto to děláme. Kdyby nás to nebavilo a nedělali bychom to, tak jsme tady nebyli. Nesešli bychom se tady s našima známýma. Děkuju všem, co tady jsou, protože jsou tady známí, kteří k nám jezdí už x let, 10, 15 let, jsou to stálí návštěvníci a říkají, že jsou to nesrovnatelné výstavy proti pražským, brněnským, kde jsou ty vína dané. Tady je to od malovinařích a tady prostě zkouší, co fakt v těch sklepích ti vinaři dostávají. Takže si myslím, že toto je nejkrásnější pozvánka za ochutnáním vína, jaká může existovat nejenom ve Válticích, ale ve všech regionálních těch výstavách, co tady máme v okolí. No. Starobřeclavská cymbalová muzika v čele s Valtičankou Veronikou Jíchovou hrála celý večer do zpěvu. Druhý den, když jsem na procházce u Rajsny potkala návštěvníky sobotního koštu a dala se s nimi do řeči, byli velmi nadšení. Příjemní a milí lidé, vynikající vína, takové jim v srdci zůstanou vzpomínky na Valtice. Thank you.